Vy nevíte, co je to street, prodávat koukaní weed. Všichni vás obrátím z kapec a normální z ulice chlapec. Prachy tvých rodičů skončí v mý kapse, za to sůl. Celebrity shit, fake food. Nechci vám všem do huby, jak... Cože, jsi to tak rozmyslel? Kolik to chceš? Sáro? Víš, že nám kejvnul na feed? Sergej B! Jak jsi s tím vůbec dostal? Láďa to vyhaslo. Láďa! No nevíš, jak je těžký dostat se mezi top hráče? Víš, na koho se máš dávat v místnosti největší pozor? Na toho, co mlčí. Potřebuji Sáře ukázat, že na to mám, že za něco stojím. Potřebuji, aby ty zmrdi konečně znali moje jméno, aby znali můj ksicht.